Podnikáním začal Ivan Vidra v roce 1990. Tehdy to byla práce s kůží a brašnářství. Asi o rok později už to byly kopírovací služby a reklamy, což postupně přerostlo v tiskařské služby. Vyrobím reklamu od, jak já mám ve sloganu, od vizitky po billboard. To všechno jsem schopný na těch strojích, co tady mám udělat. Tisknu knížky, tisknu městské zpravodaje, tisknu plakáty, potisknu banner, polepím auto v výlohu, dělám expozici v muzeu. Ta nabídka je docela široká, ty stroje jsou velice schopné, umí na fůru různých materiálů tisknout a případně zpracovat dál ty reklamní materiály. Nejvíce mě baví práce na kalendáři, který jsem si vymyslel, který se týká historie, která mě baví, a celoročně pracuji na nějakém projektu, který na konci je uzavřený vydáním tiskové podoby kalendáře, a mám radost, že se lidem líbí a že se prostě udá. Není to ani o těch financích, ale spíš o tom, že mě to baví. Konkurence v reklamních službách vždy byla a je veliká. Jaký Ivan Vidra vnímá? Nejvíc reklamních agentur je v Praze, pak v Hradci Králově, pak v Liberci, kam já spadám, takže na Liberecku, pokud mám dobrý přehled, je přes 40 až 50 takových podobných firm, jako jsem já. Z kraje podnikání jsem měl samozřejmě strach, jestli mě to uživí nebo ne, a teď už si nějak z konkurence moc nedělám, naopak mám furu kamarádu mezi konkurenčními firmami a spolupracujeme. Jsou chvíle, kdy chce Ivan Vidra s podnikáním skončit? Se mi někdy zdá, že ty moje daně jsou špatně využívány v praxi, že lidi, kteří nechtějí pracovat, tak dostávají peníze zbytečně, a v tu chvíli já si říkám, proč já vůbec dělám, když někdo pracovat nemusí. To mě vadí těch 30 let. Solidaritu uznávám samozřejmě na důchodce a na ty, kteří mají zdravé ruce a nechtějí pracovat a dostávají dávky. To mě nebaví, to mě přepadá okamžitě, že se nechám zaměstnat nebo že budu taky nezaměstnaný.